Cheaty. Dnes již ne tak moc používaná zábava, ale dřív. Dřív nebyly cheaty ve hrách vůbec ničím neobvyklým. A proč? Chtěli jste si hru usnadnit, experimentovat nebo si ji užít trochu jiným způsobem? Právě na ty nejlegendárnější cheaty nejen z našeho dětství se dnes podíváme. Minecraft se zapsal do našich srdcí velmi hluboko. Ačkoliv nás většinou bavilo a vlastně i stále baví přežívat ve světě z kostiček tak, jak by se mělo, tak i přesto dřív nebo později přišel ten pocit, že zdlouhavé hledání diamantů, jeskyní nebo třeba spavnerů nás nebaví, a tak přišel na řadu Wallhack. Jasně, je to podvádění, ale proč se před kamarády nepochlubit, kolik jste našli diamantů? A to samozřejmě úplně náhodou. A když už teda hrajete online, tak proč se rovnou nekouknout, kde má kamarád schovanou tajnou skrýž? Nebo co dělá v těch dolech? Pokud jste náhodou ještě nikdy Wallhack nepoužili, tak ani nezačínejte. Hackování je samozřejmě špatné. Dobře, tohle asi nebude cheat vašeho dětství, ale místo na tomhle žebříčku si rozhodně zaslouží. Bez tohoto kódu by totiž první Mortal Kombat nebyl tím, čím vlastně Mortal Kombat má být. První díl této legendární série vyšel na automaty a postupně se dostal i na konzole Sega Genesis a Super Nintendo. Ale hráče čekalo překvapení v podobě cenzury krve a brutality. Rychle se ale začalo šuškat o takzvaném blood kódu, který do Genesis verze dokázal krev v plné kráse vrátit. Zatímco Nintendo fanoušci měli smůlu a museli se spokojit s potem, který krev nahradil. Before you marry Tom, what's the Mortal Kombat blood code? I keep forgetting. It's ABACABB, but you can't do this now. You're ruining my wedding. You no longer need to bear the weight of your crown. I've taken care. Strategie dokáží být někdy velmi obtížné, a to hlavně pro mladší hráče. A Warcraft 3 nebyl a není výjimkou. Ovšem, co když si chcete užít příběh a vychutnávat skvělý český dubbing ve hře a máte problém zdolat nějaký ten level? Jedno řešení tu přeci jenom je. Cheat code Who's Your Daddy vám totiž propůjčil naprostou moc nad vším, co si pro vás hra připravila. Nejenže vaše jednotky jsou nesmrtelné, ale navíc zabijete všechno na jednu ránu. Skill? Není potřeba. Zábava? Ta to taky moc není. Ale pro někoho, včetně třeba Eriho, to byl jediný způsob, jak se konečně dozvědět, jak to s Arthasem a Illidanem dopadne. A to za nějaké to podvádění přeci jenom stálo, ne? Vtipné je, že jsme si až po téměř 15 letech uvědomili, co to vlastně do té konzole píšeme, protože tehdy to byla jenom náhodná směsice písmen. Ledový trůn je můj, démone. Ustup mi z cesty! Opust tento svět a nikdy se nevracej. Pokud se vrátíš, budu na tebe čekat. Přísahal jsem, že jej zničím, Arthasi. A tak se stane. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. A podobný případ je i u Mafie 1. Opět si to představte. Jste mladí, neskušení a rodiče vám dali jednu hodinu na společném počítači a vy se chcete dozvědět, jestli to sem stihne k doktorovi. Ale ta mise vám pořád dokola nejde. Ale v tuhle chvíli zde existovala jedna záchrana. Krev je jevot. Cheat, který vám doplnil život, a vy jste mohli pokračovat ve zběsilém střílení mafiánů, nedbaje na to, že to, co jste právě provedli, bylo podvádění. Vám šlo prostě jenom o to se dostat dál a užít si tak hru, která vám tak moc nešla. Ty jsi to dokázal, ale oni tě stejně dostanou. Pro legendární skateovou akci Tony Hawk's Pro Skater 2 existuje plná řada zajímavých cheatů. Jeden zabránil tomu, že ze skateu spadnete, další přidal jetpack a jiný zpomalil čas, abyste si mohli užít otočku o 360 stupňů naplno. Ale ani jeden z těchto cheatů nebyl tak zábavný jako možnost zapnout sníženou gravitaci. Tenhle Moon Physics režim vám dovolil, jak už jeho název napovídá, snížit gravitaci. Dělal vám backflip problém? Se sníženou gravitací už ne. A ten pocit, když jste se mohli vychlobat před kamarády, že jste udělali otočku o 720 stupňů ve vzduchu, k nezaplacení, i když vám stejně nikdo nevěřil, dokud jste jim to nepředvedli.
O tom, že Age of Empires 2 je skvělá hra, není pochyb a je vlastně až k nevíře, že už to je celých 25 let, co tahle klasika mezi real-time strategiemi vešla. Ovšem, co když vás už omrzela základní hra plná koní, pěšáků a všech těch nudných a obyčejných jednotek? V tu chvíli nastupují na scénu cheaty. A že to jsou cheaty s velkým če. Dokládá, jak moc bizarní dokážou být. Koho zajímá nějaký nesmrtelný mod, rychlý goldy nebo odhalení mapy? Tady se bavíme o cheatech, které do hry přidají bojovou lamu, obrněnýho tučňáka nebo AC kobru. Ano, cheat How Do You Turn This On vám do hry přidá závodního sportiáka, se kterým můžete kosit své nepřátele po desítkách. Je to sice blbost, ale je to naprosto boží blbost. Říká vám něco IDDQD? Nebo třeba IDKFA? Jestli jo, tak si pište, že vaše dětství bylo super. Pokud ne, tak jste asi moc mladí na to, abyste si pamatovali legendárního Dooma a herní cheaty, které jsou se hrou neodmyslitelně spjaté. Doom je naprostá klasika, která vyšla už v roce 1993. Hra je známá pro svou rychlou akci, brutální násilí a ikonický soundtrack. Pokud vám ale jako malým, nebo možná i teď dělala právě ta rychlá akce problém, tak vždycky jste mohli sáhnout po dvou stejně tak legendárních cheatech, jako je hra samotná. Zatímco IDKFA vám odemkne všechny zbraně s maximálním počtem nábojů a k tomu navíc dostanete všechny klíče, tak IDDQD vás učiní nesmrtelnou chodící mašinou. As the old order crumbles, chaos begets the new. Fate is shaped by our own hands. What future will you forge? PlayStation. Hráči The Sims se dělí na dva tábory. Jeden chce budovat rodinu, starat se o svoje simíky a prožít jejich životy. Ta druhá nechá simíky vyhladovět, zapomene na ně v bazénu anebo jim zablokuje cestu židlí, ale hlavně, že to bude v luxusní vile podle jejich představ. Jenže jak postavit vilu bez peněz, když váš simík nepracuje? Naprosto jednoduše, do konzole zadáte Motherload a náhle jsou z vás boháči, kteří si mohou užívat stavění do Aleluja. Pokud jste hráli The Sims 2 nebo novější, tak jste určitě s jedním z mnoha cheatů na peníze přišli do styku. Žiť, co je na tom špatného? Vy si chcete užít simulátor stavění, ne simulátor života. Jo, ještě kdyby takový cheat existoval v realitě. Oh shit, here we go again. Co jiného by se mohlo objevit právě v téhle topce, než slavné GTA San Andreas? Asi málo kdo hrál právě tenhle díl kvůli jeho příběhu, i když byl naprosto skvělý. Většinu z nás bavilo jen tak jezdit po městě a dělat všemožné blbosti, prozkoumávat Los Santos nebo přestřelky s policií. A právě k rozpoutání totálního chaosu ve městě nám pomohl papír, na kterém jsme měli od kamaráda opsané všechny různé cheaty. Pokud jste chtěli jen tak prozkoumávat bez policie, byl tu cheat Isaac Me. Pokud jste se chtěli stát nesmrtelným bohem, byl tu zase Baguvix a zapomenout bychom neměli ani na Hesoyam, který vám obnovil zdraví armory a navíc přidal 250 tisíc dolarů. Vybrat jen jeden do tohohle seznamu je téměř nemožný úkol, ovšem například náš oblíbený byl Rocketman, který vám přidal jetpack. Jaký byl váš nejoblíbenější kód do GTA San Andreas, ha? Na prvním místě nemohlo být doslova nic jiného než legendární Konami kód, který se mimo jiné zapsal do Guinnessovy knihy rekordů za nejvíce používaný cheat kód v historii. Tento kód se poprvé objevil ve hře Gradius a byl vytvořen Kazuhisou Hashimotem, který pracoval na portu právě této hry z arkádového automatu na herní konzoli NES. Jenže tu byl problém. Hra byla na Kazuhisa příliš obtížná a tak vytvořil právě kód, který mu poskytl dodatečných 30 životů, aby si hru usnadnil a mohl ji lépe testovat. Následně se kód šířil jako lavina a mnoho kultovních klasik ho převzalo. I když někdy v jiné formě, tak smysl zůstal stejný – usnadnit hráčům hru. Dokonce i dneska najdete Konami kód ve spoustě her, i když teď už se jedná spíše o easter egg na tuhle legendu. A jakže ten Konami kód vlastně zní? No, nahoru nahoru, dolů dolů, vlevo vpravo, B, A.
A co vy? Taky jste ve hrách někdy podváděli? Nejspíš jo. Takže pokud si chcete napravit karmu za nějaké ty kódy, tak tu pro vás máme další topku, která se vám právě teď objevila. Takže se běžte podívat a uvidíme se zase u další topky.